táta byl mistrem svého řemesla. Jeho sláva široce se roznesla. Znal přiložit ruce k dílu, znal taky vtip, nejen sílu. Takový můj táta byl. Profese se dědí z otce na syna. Tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů dědí děti, pro svou práci zaujetí. Taková, taková, taková je rodina. Jistý pan Velcel byl osobním krejčím korunního prince na potomního to krále Bedřicha Viléma. Potkali se spolu princ a krejčí kdysi dávno v Karlových Varech. Jak pak se vám tady líbí? No, společnost není ještě dost vznešená, odpověděl pohrdlivě krejčí. No, konejšil ho princ. Všichni nemůžeme být krejčí. Dovolíte? Tak to je v pořádku. Tak. Děkuji. Tak tuhle historku zaznamenal kdysi Jan Neruda. No a my jsme tak dali docela nevtíravě najevo, že hosty našeho dnešního pořadu jsou krejčí. Prosím. Tedy prvotřídní krejčí. No proto. No a my vás u tohoto pořadu co nejsrdečněji všechny. Vítáme vás doma u obrazovek i vás tady ve studiu. Už 150 tisíc let před naším letopočtem, možná, že ještě dříve, přišli naši prapra-předkové lovci mamutů, nebo čeho, na to, že ze dvou malých kousků kožešiny je možno udělat jeden velký a do toho se obléci. A tak ty kožešiny nějakým způsobem scelovali dohromady. Neříkám se šívali, protože jehla a nit se objevují až o 70 tisíc let později. A potom, v roce 1858, se v Prostějově, tam se Prostějově objevila první konfekční továrna. Tam totiž bratři Mandlové založili snad první konfekční továrnu v Evropě. A roku 1900 se z Prostějova rozlétají do celého světa první konfekční obleky. A dnes je v Prostějově sídlo velkého mamutího konfekčního podniku Oděvní průmysl Prostějov. A z Prostějova nám sem přijeli naši první hosté Wagnerovi, a to vemu od hlavy rodiny, Josef Wagner, dnes už ředitel pobočného závodu OP v Příkazech. Jeho žena Anna a jejich dcera Hana, teď už provdaná Mrázková. Tak, krejčí, švadleny, můžu to tak říct, z Prostějova. Chtěl bych, než jsme začali hovorem o konfekčním podniku OP Prostějov, několik zajímavostí, několik informací o vašem podniku, kdybyste byl tak laskav. V současné době má náš podnik kolem 9 000 zaměstnanců a je rozdělen v rámci Moravy 10 pobočných závodů. Kolik se tam asi ušije tak zhruba obleků nebo oděvu za rok? Oděvu za rok v pestré paletě, separátní saka, separátní kaloty, obleky, dámský pláště, pánský pláště, asi 4 miliony 500 tisíc kusů. 4 miliony za rok? No tak to byste mohli obleknout, když se to vezme, tak hezký kus světa. Taky oblekáte, že? Myslím, že 25%? Ne, 40% vyvážíme na export. Ano. Ovšem, kdysi byli ještě na přelomu století nebo začátkem tohoto století takovým jádrem konfekční výroby v Prostějově krejčí a švadleny, kteří po domácku připravovali výrobu, kteří po domácku šili. A jednou z takových švadlen byla i vaše maminka, že? Byla. Těžiště vycházelo po válce o domácích krejčí, který bylo asi 13 tisíc, v současné době jich tak asi 350. Aha. Postupně umírají a nově mladí lidi se na to nedávají, protože je daleko produktivnější, když jsou velkovýroba závody. A co vaše maminka, vzpomínáte si na ní, jak pracovala? Moje maminka ve volném čase, spíš tak v zimě, byla v domácnosti nebo pomáhala dědovi na takové zahumence, můžeme dneska říct, tak pomáhala šít do pro jednoho továrníka, takový dámsky a dětský, kalhotky, oblečky, co bylo tenkrát potřeba a co. A šila i pro vás, pro kluka? Šila nám, a i pro bráchu. No, tak máme tady, myslím, fotografii někde na kameře. Na kameře jsme viděli,
Jak vás maminka zdobila, to byly pumpky, nebo co to máte na sobě zrovna? To jsou takový, mezi pumpkama a šortkama, můžeme dneska říct. No právě, že vždycky, když se prohlížel to rodinný album, ano, tak když jsme se na to s dcerkou, ona se tomu hlavně vždycky smávala, protože móda už je daleko jináčí, že? Jakých bába kdysi oblíkala. Třeba vnuci, dcery si budou jednou taky usmívat nad tím, co šijete pro děti. No a vy jste viděl, jak maminka doma šije, jak prostě z jejich rukou vycházejí pěkné věci, tak si to představují tak, že jako zorný syn se na ně díval a taky vás to zajímalo a tak jste se stal krejčím, nebo to bylo jinak? Jednak jsem se na ně díval, ale moc času tenkrát na to nebylo, ale spíš jsem kamarádil se staršími kamarády z Kostelce, kteří absolvovali tady ty učiliště, prošli tady tím domovem internátním, tak mě tak doporučili, abych se na to dal. Taky jsem tam šel, prošel jsem to odborné učiliště. Vyučil jsem se pánským krejčím a dělal jsem to do vojny. Po vojně začala taková reorganizace dílen vůči produktivitě, dělali se větší celky. Teď mě zbývalo dost času, tak jsem se přihlásil na oděvní průmyslovku, kterou se taky absolvoval večerně po práci. Dělali jsme tenkrát na směny, čtyřikrát týdně se chodilo. To nebyla jednoduchá záležitost. Na odpolední a tak no. Ale přesto se říkalo, že krejčovina je řemeslo teplé a výnosné. Vy jste asi před 4 lety nastoupil do odpovědné funkce ředitele pobočného závodu. To asi nebylo jednoduché, že asi ty zkušenosti, říká mi vaše paní, že jste se střetli. Jak to bylo tehdy? No já teda pracuji jako na dílně, že tak vím, že když mistr na dílně nebo ten vedoucí technolog nebo nějaký vedoucí pracovník dokáže vysvětlit pracovníkovi tu práci nebo tak, že je to rozhodně přínosem. A já jsem si celkem dost tak vážila jako svého muže proto, že nejenom, že třeba šel do té řídící funkce, ale protože dokáže si i ušít. Víte? No a tak on nám ty historky kolikrát doma vykládal a my jsme ho rádi poslouchali s dcerkou. Tak nám nějakou historku i takhle přijmout. No a to, že třeba zrovna, když tam nastoupil, tak to víte, no tak tam to bylo trošku jinak, než na těch našich hlavních závodech. Tak když si ty dílny procházel, tak na ty určitý pracoviště, proč ta dílna ten plán neplní nebo tak. No tak on těm jednotlivým pracovnicím, no tak třeba tam měl jednu pracovnici a on jí říkal, ale vy byste měla dělat víc těch kusů, abyste si i víc vydělala. No a tož to víte, tak jak na tým páse, my jsme tak trošku ostřejší, tak ona mu říká, no já, tak vy mě to musíte napřed taky dokázat, jestli se to dá udělat, víte. No a manžel říká, no tak jestli mě pustíte, tak vám to ukážu. No tak on sedl za ten stroj a ušili to. No, tak to tady. Tak víte, že ono přece jenom to na ty lidi ano, tak trošku zapůsobí, že to dokáže udělat, ne za ten takový třeba čas tak zručně, jak ta pracovnice, ale dokáže to udělat. A vy tam máte v vašem závodě naprosto zdrcující většinu žen, to taky není pro muže ředitele zrovna lehká pozice. To není, ve výrobním procesu nemáme žádného muže, máme tam akorát strážný jako duchoce, tam máme mechaniky na veškeré údržbu teda, že je to... A ředitele, a tím výčet můžu končit. Ale já myslím, že by tohle to měla být přednost, protože krejčovina to je jedno z mála řemesel, u kterého se dá zpívat. A děvčata spíše zpívají a lépe zpívají než muži. Třeba v operetě Pražské švadlenky, tam prospívali celou operetu. Neušili nic, ale prospívali celou operetu. Josef Kobr ví totiž, o čem mluví, jak se později dozvíme, protože jednak má krejčovské předky a jednak zpívá v operetě. Takže říkal jste, že jste hrával fotbal, ještě hrajete? Kdysi prostě byl vynikající kopaná, že? Hrál jsem za OP, potom jak jsem už končil, tak kariéru, kde jsme hrávali divizi, pak jsem přešel do Kostelce, tam jsem několik let to trénoval. A ještě kopete? Aktivně jsem hrál a ve 42 letech jsem nechal aktivního a teď hraju tak za starý pány. Máme výborný kolektiv, oděvním průmysl. Staří pánové, to je moc silné slovo. Ale já vás chytnu za slovo, když tak rád soutěžíte, sportování máte v krvi. Tady máme na vás takový malý úkol, to je nit, že jo, myslím, jste říkali stehovací. Ano. A jehlu číslo 5. Návlek. Návlek. Návlek, když už tedy. Aha, návlek. Jehlu číslo 5. A teď si zkusíme, jak asi bude trvat dlouho, než profesionál nasadí nit do malinkatého ouška té jehly. Jaroslave, změř nám čas. Už
se na tom pracuje? Pavla zapíše časy. Ano, moment. Takže příprava. Trošku nahoru, aby kamera viděla. Máme to startovat? Ano, tak teď. Takže připravit. Pozor, teď. No něco dělá tréma, samozřejmě ta televizní, no, protože ty reflektory to berem. Ne, ona to ouško je skutečně malinkaté. To ouško není tak malinkaté, ale ta nit se třepí. Je, to se bude muset nastřihnout a novou střihnout, že? Ustříhneme. To je to, ovšem. A měříme znova. A znova. Měříme znova. Měříme znova. Pozor, teď. Teď. No, tréma dělá divy. To není možné. To třesou se vám ruce. Tak první. Je. To je taková kolektivní spolupráce. No, vidíte, ne. První závodník odstoupí ze soutěže, zkusíme to. Diskvalifikace. Zkusíme to s někým jiným. Třeba to můžeme zkusit. Ne, já si myslím, že bys to měl tedy zkusit ty, aby si dokázal. Ano. Že už se ti zaprvé v televizi ano, tak jako soudu ředitel to musel dokázat, tak. Té švadleně, že to umí. Umí, tak teď když, to dokáž ty, když dáváš to vymyslel, takové soutěže. Tak připravit se k startu, pozor. Teď. No, možná, že by to šlo, kdybys tu jehlu držel obráceně, tím ouškem nahoru. Aha, tak to, takhle do té špičky to nedáš. Ne. To jsme vybrali špatnou jehlu. Špatnou jehlu. Ne, tak to nechám. Ne, stejnou jehlu. Připravte se. Pozor. Start. Teď, no prosím. No tak i s výměrou ze začátkem to máš. Když jsi to ty, tak to máš za 24 vteřin. 24 vteřin, 24 výborně. Sekund, ale ještě uzlík musíš. Ano, sekund. Porazil jsem diskvalifikací profesionála. Tak. A podíváme se na Sedušku Wagnerovou. Vy jste pochopitelně také švadlena. Říkala jste, že děláte na páse. Co vy tu momentálně vyrábíte? My vyrábíme momentálně pánské vesty. A není trošku nuda stále jedno a to samé, vesty, celý den vesty? Ale no tak trošičku nuda by to bylo, ale my si to vždycky tak trošku taky sem tam zpříjemníme. To víte, je sem tam taky něco projednávat, některé dítě onemocní nebo zas má takový problém a tak to my mezi tou práci, víte, sem tam. A čím si to zpříjemňujete? Kromě vyprávění ještě. No to ničím jiným. Já jsem tě, že zpěvem totiž. No zpěvem tady, to je samozřejmě, to je samozřejmě, víte, že se zpívá, protože ano. Ono to líp ubíhá a líp ta práce jde od ruky. Jak vy jste se dostala k svému zaměstnání, k svému povolání? Tak já jsem se k svému povolání nedostala, jako že bych se sama proto rozhodla. Protože mám tři bratry a tak to víte, že mě víc bavilo nějaké ty šroubky a tak, než ta krejčovina. Ale rodiče samozřejmě řekli, je to děvče, bude se chtět vdát. Tak Krejčová bude pro ně jako nejlepší. Tak jsem nastoupila v roku 51 do oděvního průmyslu jako učení. No a tak jsem až tam doposud. A sama pro sebe, u koho žijete? No, sama u sebe, a u dcerky. Ano, sama pro sebe, sama u sebe, to je správné. Takže bychom si zkusili navléknout, jak to bude rychle. Ale já bych si vzala tu vaši jehlu teda, protože vy máte ouško, že do toho by... Dobře, já si myslím, že budu mít takovou amatér výhodu, ale prosím, já jsem velkomyslný. Ne, já zkusím tady tuto. Ano. Zatím, co to budete navlékat, než vám to stopnou, mohla byste mě říct, kdo vám zkouší šaty, když si je sama šijete? Pepičko, ovšem to je nekalá konkurence mluvit při soutěži. Zrcadlo. Pozor. Teď. Teď. Kolik? Od začátku 11 vteřin. No, to zatím je rekord, 11 vteřin. Já se obrátím na dceru, Hanu. Švadlena, ale vy nejste hotová švadlena, že? Vy jste... No tak já mám jako vyšší profesi než mama. Já jsem se rozhodla nejdřív pro učení a potom jsem studovala střední průmyslovou školu oděvně, teda po roku učení. No. A kdyby vám měla říct, jak jsem se jak šití dostala, ano. No tak nejdřív jsem šila tak pro panenky, že? Protože to... Potom mě to nějak tak přestalo bavit, protože co jsem potřebovala, tak to mě ušili rodiče. No ale pak jsem si říkala, přece taková ta móda, to už tak moc pro ně není, potřebovala bych si ušít, co chci já. Tak jsem se rozhodla po ukončení 9. třídy, že půjdu do toho učení a pak přestoupím na tu průmyslovku. No a nemůžu teda litovat to, jak jsem se rozhodla, rozhodla bych se tak asi znovu. Ovšem studuju dál, poněvadž bych se chtěla věnovat výchově za té generace, ano. Co vyjde po mně, tak studuju teďka v Olomouci pedagogickou nástavbu, abych mohla vyučovat odborné předměty na našem učilišti. Takže budete učit švadleny? Učit švadleny. A sama si pro sebe taky šijete? No jistě. Nebo s maminkou, že? No tak spíš sama. No a jistě už máte trému, protože já vás mám nachystanou zase tu jehličku.
snítí a zkusíme si. Já tu ale velkou, ta je navlečená, to má maminka navrhnout. Já tu velkou radši schovám, no, aby nás to nedráždilo. Že? Tak se nás připravíme, jak dlouho to bude trvat vám. Teď. Už. Výborně. No tak to tedy. Dvě a něco. Dvě sekundy. To tedy. Táta byl jen krejčí, měl však fortel svůj a grunt. Psát mě učil štípat dříví, když jsem býval špunt. Mýval přátel víc než dost, což doufám dosud má. Já jsem jak on, tátu fortel mám i já. Mě rád, jen svý, co zní jak zvon. Mě rád, ten stánky věčný zvon. Mýval přátel víc než dost, což doufám dosud má. Já jsem jak on, tátu fortel mám i já. Jak se patří, neznal šipku, co byl živ. Jet i dělal za tři a nevěděl, co dřív. Mýval přátel víc než dost, což doufám dosud má. Já jsem jak on, tátu fortel mám i já. Mě rád, jen svý, co zní jak zvon. Mě rád, ten schránky věčný zvon. Dosud má, já jsem jak on, tátu fortel mám i já. Táta první vstával, ve všem první byl to ví. A když vznik všenku dával, byl on tím, kdo hrál plyn. Mýval přátel víc než dost, což doufám dosud má. Já jsem jak on, tátu fortel mám i já. Mě rád, co zní jak zvon. Mě rád, ten schánky věčný zvon. Milane, když jsem se tak dívala na to vaše přišívání knoflíku, tak bych řekla, že tahle písnička byla autobiografická. Je to tak? No, napsali skutečně, napsali Zdeněk Borovec, jelikož znal mě a mého tátu a věděl, že jsem se u táty vyučil, tak i byla ušita přímo na mě, jak se říká, na míru. No, tatínek můj ten se vyučil v Babicích, potom byl jako tovaryš v Brně, kde potom měl samostatnou firmu. A moje maminka, ta už měla něco těžšího a sice jako švadlena, ale za živobytím to měla horší. Chodila dennodenně 5 kilometrů do Moravské Chrastové, tak to znamená v nohou mít 10 kilometrů denně za svoji práci, to je dost. No, aby jako nezůstalo při všem, tak já jsem se vyučil taky u tatínka. Všechny věci mají svoje dobro a svoji stinnou stránku. Ta dobrá, že ten tatínek vám dá skutečně všechno, co on vlastně umí. A ta druhá, že ten nějaký ten šťulec přece jenom dostanete, když jsem přišel kapsu, nebo jsem špatně zastehoval něco, nebo jsem udělal špatně klopy nebo něco. No prostě nějakou špatnou. Milane, tedy vyučený jste, knoflík šít umíte také, jestli pak si ještě šijete obleky? No tak to už ne. Sem tam si něco navrhuji a v modních závodech Adam mě vycházejí vstříc. A rodinná tradice je přerušena? Rodinná tradice není právě přerušena, protože moje dcera Alexandra studuje oděvní školu posledním rokem a vždycky říkám, že žena, která umí vařit a dovede si něco hezkého ušít, tak každopádně má život lehčí a své dceři bych přál, aby měla ten správný krejčovský grunt. Já jsem jak on, tátu fortel mám i já. Mě rád, jen svý, co zví jak zvon. Mě rád.
Ten, kdo chodí na koncerty nebo se dívá na televizi, jistě poznal jednoho z nejelegantněji oblékaných zpěváků ve střední Evropě, Milana Chladila. Ale teď jsme se dostali do další fáze, protože aby se otec vyrovnal, našel si lepší brýle a pokusí se o druhý pokus na vleknutí jehly. Prosím, máte možnost. Jaroslave, zapisuju. Zvěř čas. Zkusíme, jak teď to půjde. Tak. Teď? Teď. Stop. No tak to bylo lepší, to byla 1,5 vteřina. No vidíte, co dělá naprosté soustřední před závodem. Lepší brýle. Takže já to uzavírám. Překonal dceru. Ano, překonal dceru, takže Josef Wagner je v čele naší malé soutěže na vlékání nítě do jehly. No a Jaroslave, teď je řada tobě. S tím navlékáním zatím ještě ne, ale to je krejčovská písnička. Jsem člověk od mládí praktický, proto vám dokážu fakticky, že krejčí to není řemeslo, které by nezájem uneslo. Už Eva chválila Adama za to, že ušil i do rána z rajského listí, byť od fíku, řekněme sukni či tuniku. Mamutí hábit pak dosvědčí, že móda je patent člověčí, dokonce do díla básníka pronikla s ní chyba veliká. Na jelínku podkasaná sedí sobě lesní pana, závidí však Tomanovi jeho oblek z brusu nový. Je to holka prolhaná, cesty svede Tomana a pak mu dá ádie a oblek si. Jen skončí to drama s Tomanem, módu hned v kytici dostane. Ona i pro pana Erbena přece jen kus věci znamená. Předstírá, že šije botičky, na to pole podleská mužík maličký. Zatím, když se nikdo nedívá, růži si do klopy vyšívá. U lavice dítě stálo, splná hrdla křičelo. Řekl jsem dost a přec málo, kdyby chvílí mlčelo. Je to dítě prolhané, nové sako dostane a ten mužík podleskal, smutně tomu zatleskal. Jsem člověk od mládí praktický, snad jsem vám dokázal fakticky, že krejčí to není řemeslo, které by nezájem uneslo. Je přece pravda už od věka, že šaty dělají člověka, zvlášť když vám padnou jak ulité, i když o tom často nevíte. Slave, my jsme ti zatleskali za pěknou původní písničku pro krejčí, ale teď se musíš ty projevit jako správný krejčí. A měříme samozřejmě. Ano, já to změřím. Když... Zajímavé to, jak kdyby rozhodčí běhal taky na dráze potom. To... Velmi rád změřím. Tak ještě ne, ještě ne. Já jsem ještě našel škvírku. Teď.
moc mu to nejde. To je dobře. Já mám rozcepený konec, prosím o opravu. Ne, není povolen. Má, výborně. A to je ta finta, nemá. 11 vteřin. Takže to není od nedavlík, je to 0 bodů. Tak 0 bodů, zdal se. Tak. A já už tím pádem, teď píšu 0 bodů, vám mohu představovat další rodinu krejčovskou, která je dokonce sedmigenerační a navíc je od nás z Ostravy, jsou to Surmovi, seniorem rodu je Antonín Surma. Řekla jsem sedmigenerační, to znamená, že už váš pradědeček, dědeček a samozřejmě tatínek byli krejčími. Vy si asi pamatujete jenom na dědečka a tatínka. A tatínka a pradědečka tež. Tež? Tež. Co oni přes, přes 80 roků měl, víš, jak 80. Takže krejčí se dožívají vysokého věku. No, to jak který. Jak si vzpomínáte na dědečka? Co ten šil hlavně? On šil kabaty pro velkou obchod. Jak kdysi byli živnostníci, oni měli dělníky. A někteří krejčí neradši v dílně, víte? Mm-hmm. Já jsem tež neradši v dílně. Mm-hmm. Já radši doma. Takže ten šil někde pro někoho na zakázku? Na zakázku. Kabaty. A tatínek? Tatínek byl samostatný, že? Takže šil všecko. Uh-huh. A vy jste se právě u tatínka učil? Já jsem se učil tatínka na 2,5 roku. No. Co vás nejdřív tatínek učil? Co, čím no, začíná co takový krejčí? No, co nám učil? První na prstek, do ruky a správně píchat. Po někteří píchají tak. A to by se nic špadlený tak píchají. Oni mají to uško. Ano, krytý ten, ano, krytý. Ano. A my ho nemáme. Uh-huh. My šijeme pěkně z boku. Uh-huh. Tento stroj, ten prý je téměř historický, ten je... No, tož já už mám 72 roku, že? A ten stroj už tatínek měl. A tatínek ho musel už mít přede mnou, ten stroj. Bo jak byl samostatný, tak musel šít na ní. Uh-huh. Ale myslím, že tam je i... Letopočet kterého roku, a i kolik tam stál, 20 zlatých, když si se platilo v zlatka. Ano. Uh-huh. A do dneška ten stroj funguje? Stroj je pořád. Funguje. No, já vás nebudu nutit, abyste nám ukázal, jak se doopravdy na takovém stroji šije, ale chcete si s námi také zasoutěžit v tom navlékání? Což proč ne? Tak, to budeme rádi. A držíme palce, vy jste tady senior dneska. Jak já zapomenu, tak já navleču i bez. Já povím, jak to, že jsem navlékal, brýle nemám. Tak, tak já budu startovat. Tak se připravíme, ano. My čekáme, je to i s náprstkem. Máte lepší nit než já. Tak jsem připravený. Tak teď. A je to? No, no. No to je absolutní rekord. 1,5 vteřiny. Výborně, to musíme připravit. Já zapomínám a jí navleču bez dílky. No tak já nevím, jak... Já se potom dívím, že jsem navleč. 1,5. Jedna a půl. Tak výborně. Já děkuju za povídání a obrátím se na syna Karla. Jak vy jste začínali? Já patrně u tatínka, to se už ani neptám. V kolika letech? No tak můžu říct, že tak kolem 10 let, jo, no. Mi bylo, jo. No a to táta vždycky šil na stroji, že přestal šít. Já jsem vždycky šel za stroj a šlapal statečně. Nebo táta nějaké dílo skončil a vytahoval jsem stehy, že? No a kluci jako moji svrstevníci, že? Chodili hrát na fotbal a fotbal hrát prostě, nebo na hřiště šli. A já jsem šil. Mně to ani někdy nepřipadlo, že já bych třeba měli s nimi na to hřiště. Protože... Neříkejte, že jste raději šil, než hrál fotbal, nebo nějaké klukoviny. No, být, že, no, že se do toho míchám, já bych to potvrdil, já tomu věřím, to je pravda, protože můj táta, Josef Kobr, to byl také krejčí, no a já samozřejmě vyrůstal mezi bavlnou a stehovačkami a jehlami a ostřišky
ale já jsem nešil jako Karel. Já jsem jenom vytahoval stehy za šesták, nebo jsem sbíral večer magnetem špendlíky podílně za pětník, že? A nebo jsem odváděl, chodil jsem odvádět, to se chodívalo, že? Hotová práce zákazníkům, no tak co mě čekalo vždycky třeba jako odměna pohlazení, to když jsem šel s učednicí, a když jsem šel samostatně, tak bonbon nebo čokoláda nebo pár těch drobných, že? A to, já jsem si na tom strašně zakládal, že jsem byl finančně samostatný, soběstačný, že jsem, já byl prý spořivé dítě. Já jsem naspořil a potom jsem to všechno utratil za volovinky. A to trvá dodnes. Ta vaše rodina, ta prý je nejenom věrná jednomu řemeslu, ale dokonce i jednomu krejčovskému podniku, už po několik generací. Ano, přesně tak. Protože táta jako nastoupil v roce 1949, že, do družstva, a naše družstvo se založilo v roce 1919, jo. A můžu říct, že letos oslavujeme slavné výročí 60., jo, které bude v říjnu, jo. A jestli se nám to podaří, tak vás všichni zvu. Děkuji. Družstvo Míroděv, ano? Družstvo Míroděv z Ostravy. No a tatínek potom, myslím, to družstvo po válce znovu obnovoval, ano, že? Ano, v 49. roce, ano. Potom, jak ty likvidovali ty malé družstva, že ano. Prostě malé. Udělal se potom Míroděv, ano. A vy jste v Míroděvu nastupoval, nebo učil se dokonce? Ano, učil, ano. Učil se. Jsem nastoupil v roce 1954, že? A jsem tam dodnes. Vyučil jsem se a jsem dodnes jako vedoucí brigády socialistické práce, jako technik na provozovně. A taky pracujete, myslím, se samými ženami, švadlenami. Ano, samými děvčaty de facto. Krejčími. No ale měl byste tedy říci, že když jsem řekla rodina věrná jednomu podniku, tak tedy rodina to je manželka Jindřiška. Kde pracujete? Já pracuji ve Vítkovicích na provozovně 8. Dělám opravy. Jako Krejčová? Jako Krejčová panská. Uh-huh. Vy jste se seznámili nějak, tak Míroděv nějak? Já jsem byla jako učenka v druhém ročníku na provozovně tady, kde manžel je v Ostravě, a měla jsem mu vyšívat dírky do lístě a udělala jsem mu je naopak do kalhot. A co bylo pak? No, nadával. Nadával? No a jak to dopadá dneska? Ještě vám někdy nadával? No tak šitím ne, já s ním neší sama, no, tam ve Vítkovici, ani v Ostravě. Takže i vy máte samozřejmě právo a dokonce povinnost si zasoutěžit. Já vám podám nitku. Tatínek vám předá jehlu. Vidíte, to je rodinná jehla, která tady koluje. A já samozřejmě zapisuji. Jede stopování, dobře, tak já budu stopovat. Připravit, pozor. Teď a je to. Tady to jde rychle. No to je tak 1-2. 1-2. 1-2. Lepší jak já. No je mladší. Museli jste moc nutit dceru Hanku, aby se šla učit za švadlenu a Krejčovou? Jak to bylo s ní? Nechte mluvit, maminku. No ona vyšla školu, no a říkala, že by se chtěla jít učit, no, na švadlenu. Tak potom jsme to tam zařídili, tak šla, líbí se jí to. Líbí se jí to. No jde to lepší než na škole se učila, lepší na učňovské to jde. Dobře. Takže než se zeptám Hanky na její pocity, i vy si navlíknete samozřejmě a zasoutěžíte opět ta kolující jehla. Máš Hanko, ty jsi po prvním ročníku, co už jsi ušila? Pozor. Tak jsem pozor. Si... Teď. Je. Tak to byla, to je myslím rekord. Jeden a půl. Jeden a půl taky? Jeden a půl. Tak, Surmová starší, nebo prostřední. Prostřední. Jsem si ušila sukni a... Tady jsem přinesla ukázat šiju vestu sestře. Mm-hmm. No a tak spravuji věci, si přešívám košile a no sámky si dělám. A jednou budeš švadlena dámská nebo pánská Krejčová? Prádla, švadlena prádla. Prádla. Já si tě prosím tě objednávám. Ale soutěžit už musíš, po prvním ročníku to se nedá nic dělat. Jehlu. Jehlu podáme. Tak, na to jsme speciálně zvědaví. Ta by měla mít pevné ruce. Ano, naprosto. Pozor. Ještě ne. Ještě ne. A teď. Má to. No tak to je tak 0,8 až 1. Tak to je první místo. Tak už tedy zbývá na vlékání jenom Josef Kobr. Prosím. Já? Ano, samozřejmě. Já to zkusím. Jako syn Krejčího máte báječnou příležitost. Výborně, tak na vlék. Pozor, čas. Moment.
mě se špatně drží ta jehla. Vlastně ta. Tak můžeme. Teď. Můžeme. Teď. Prosím. No, tak to je nějaký... Moment. Kolik? 0,6. 0,6, děkuji vám. Jenomže já se přiznám k podvodu, já jsem použil návlek. Já jsem použil návlek krejčí, ale to strašně nenávidí. Je to můj táta, skoro jako tady starý pan Surma. Ten taky radši bez brýlí, ale navlékl, poctivě. Jak tomu došlo, že zasloužil umělec Josef Kobr je synem Krejčího? No jak, tak z ničeho nic. Já mám za to, že vůbec, když jsem pátral po svých předcích, tak jsem zjistil, že je spoustu mých předků Krejčími. Tak třeba dědeček z matčiny strany, František Klíma, dobrý Krejčí, měl 5 dětí. 2 kluci Krejčí, maminka Švadlena. Švadlena si vzala Krejčího, tenkrát to jinak ani nešlo vlastně, Josefa Kobra, mého tatínka, že? No a můj tatínek, ten měl 2 sestry, 2 bratry. Jedna sestra byla Švadlena, 2 bratři Krejčí. Jeden ten bratr měl dceru Švadlenu. A teď už se to začne komplikovat, to je tak rozvětvené, že vlastně nevím už, na které větvi sedím. Tak tedy Pepíček Kobr vyrůstal mezi nitěmi, ano. Mezi špulkami, jehlami. Ano. To bylo moje mládí. Já v mládí jsem si strašně rád hrál z ostřišky a když jsem viděl kolem sebe tolik krásných šatů, já se strašně rád oblékal, hezky. Děvčata se mě líbila. No ano, to jsem měl nějakou měrušku kymličkovou, byla asi 2,5 roku a mě asi taky 2,5 roku, byli jsme stejně staří a moc jsme se jeden druhému líbili. To jsme se na dvorku vždycky koupali v neckách a tam byl totiž takový fakt, tam byl povozník a vždycky zahnal koně do dvora a koni nám vypili vždycky vodu. Tak to bylo pokoupání. K tomu krejčovství, že bychom se ano, já se rád vrátím k tomu krejčovství. A vystříhoval jsem si ze starých mod panáky a ti byli nažehlení a ondulovaní. Já chtěl mít vždycky ondulaci a měl jsem takové sporé vlásky. Tak jsem jednou strčil do těch našich krejčovských kamen kulmu, maminčinu. Zapomněl jsem na to, že jsem se chtěl ondulovat. Hrál jsem si a najednou jsem si na to vzpomněl, přiběhl jsem, bylo to takhle odpoledne, sluníčko svítilo, já jsem si nevšiml, že ta kulma je úplně rozhavená do běla. Pak jsem si sedl před zrcadlo, natáhl vlasy, dal tam kulmu, najednou maminka říkala, co je to tady cítit? Já jsem se otočil, ale jenom sám. Vlasy zůstaly tady. Když jsem viděl, co se stalo, to strašné zděšení, táta mě uchlácholi, říká, tady máš a skoč si tamhle holiči a ti to nějak upraví. Tak jsem šel k Jandňourkovi, to byl holič, říká, samozřejmě Pepíčku, to přilepíme, dávej pozor, začal mě takhle trošku oblbovat a najednou jsem měl, ani jsem si nenadál a už jsem měl hlavu jako koleno. No tak to byla taková daň tomu. Té nerozvážnosti, že? No ale o tom ekonomickém blahu jsem už mluvil, že? A jinak, jak říkám, bylo to řemeslo teplé a já jsem byl pořád v teple doma, hrál jsem si a tady z ostřičku jsem si dělal štůzky, že? Dělal jsem obchodníka a hned krejčího, takže zákazník si mohl vybrat u mě, já jsem mu z toho hned spíchnul něco, tatínek mě nastříhal takový malý raglánek, že? Strýček mě udělal takovou krejčovskou panu na zkoušení šatů a tatínek mě to sestehoval, já jsem to dostehoval na čisto, dvakrát jsem si prošel na mašině prst, ale to mě neodradilo, že tatínek říkal, jenom dej pozor, ať mě nezlomíš jehlu. Ale ono to celkem ani moc nebolelo, no, ale tak jsem si hrál a co ze mě mohlo být? Buď krejčí, anebo herec. Táta mě na moji první premiéru ušil krásný oblek. Ale překrásný oblek. Říká Tomáš, ode mě jako krok do života děláš v divadle, tak ať ti to přinese štěstí. Hrála se hra Nahý v trní. Já nehrál nahý, já hrál právě v tom obleku. To trní. A moc jsem si dal záležet. Jenomže to divadlo Uránie, takže ta premiéra měla být par excellence, jak říkají Francouzi, takže technika natřela starý nábytek bílým průhledným lakem. On se blízkal, jenomže do večera to neuschlo.
že? Já to nevěděl, měl jsem naranžováno, že budu sedět takhle na boku toho gauče, tak jsem si sedl na bok gauče, no a hostitelka už se s náma loučila asi po 10 minutách, já tam měl 3 věty, bezvýznamné věty, ale seděl jsem tam a hosté už odcházeli a já jenom pořád seděl. Říkala, když už to nešlo, tak jsem dodal, protože jsem se nemohl odlepit, že já to zahřál a nemohl jsem se odlepit. A najednou, když už, to, už jsem musel, tak jsem si dodal odvahy, vstal a ujel. A z kalhot vysel takový prápor. Já dostal první potlesk na otevřené scéně, všichni se smáli, že ze mě bude komik jenom tatínek ze Zelená, že? No tak to byla vlastně první oběť na oltář umění, že tento krásný oblek. Vy jste mi vyprávěl tatínkovi mnoho krásných příhod, dokonce jednom zachránil jednomu život taky. To byly, jak říkám, takové různé věci. Když třeba tady vidím ty nůžky, to jsou ještě jeho, tak když je vidím, táta, když mu špatně stříhali, když dlouho stříhal, třeba připravoval práci, že, tak je brousil tak, že je otřel takhle o vlasy a v tu ránu stříhají daleko lépe. To je zajímavé, že? No, je to pravda, že? No vidíte, je to pravda. Oni se snad ty chloupky setřou a trošku se vlasy omastí, takže stříhají daleko lépe a nemusíte je brousit. To je jedna věc, ale neměl rád třeba, když jeden krejčí, Tonda Břicháč se jmenoval, krásné jméno, co? Ten pořád pracoval v kravatě. Táta to neměl rád, říká, prosím tě, tady takhle lítat v kravatě, v zimě, v létě, hlavně v létě, že jo, ona ho nějak hřála, že. No a jednou takhle žehlil ten Letonda Břicháč, měl klopník, že se tak říkalo, přesto se říkalo burt nebo polštář, že, vedle měl sifron, to byl ten na rukávy, rukávník se tomu říká, burta do ruky, to se vkládalo takhle do axle, aby se to pěkně vyžehlilo, že? To všecko si ještě pamatují. No a teď vzal heft, no to bylo, že, ano. Na žehličku a byly různé žehličky, třeba 18 žehlička, ta vážila i 9 kilo, my jsme měli ještě těžší, no a on takhle na kruh si ji položil, že, a teď si narovnal ten oblek, přehodil to přes ten mokrý hadr, že, a teď vzal takhle tu žehličku, teda ten heft na žehličku a jak se naklonil, tak si takhle bafnul kravatu. Že? A teď žehlil a jak se dostal tou kravatou takhle, respektive tou žehličkou na kraj toho polštáře, tak mu sjela. On začal takhle červenat a v oči mu lezli. Táta přiskočil a říká, tady máš tu kravatu a tak mu ji ustřil. On si vydech a byl spokojený. Pardon. Teda kdyby jsem to byl viděl, by se vám to nepřipomínal. Takže my jsme dali takovým nevtíravým způsobem najevo, že z naší, to trošku zkrátili náš pořad, že s naším pořadem skončíme. Takže mě zbývá před tím úplným závěrem, abychom také nějak uzavřeli tu naši soutěž. My totiž, jak jste si určitě všimli, jsme soutěžili ve dvou kategoriích. Rodina Wagnerovic dostala jehlu televizní a rodina Surmových dostala... Vlastně nedostala, ta si vzala jehlu vlastní rodinou. Marná sláva, zjistilo se, že rodinná jehla, která se dědí z generace na generaci, ta to musí vyhrát. A mezi vámi to vyhrála nejmladší Hanka Surmová. Takže ti tleskáme k tomu vítězství. Jinak vám všem samozřejmě děkujeme za návštěvu ve studiu a s vámi všemi ostatními se těšíme brzy na shledanou. Takže naschledanou. Můj táta byl mistrem svého řemesla. Jeho sláva široce se roznesla. Znal přiložit ruce k dílu, znal taky vtip, nejen sílu. Takový můj táta byl. Profese se dědí z otce na syna. Kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů děti pro svou práci zaujetí. Taková je rodina. Náš táta byl mistrem svého oboru. Syn už nesleví nic z jeho obzorů.
každému hned je zřejmé, takový jak táta bude syn. Profese se dědí z otce na syna, tam, kde otec skončí, syn už začíná. Od rodičů dědí děti, pro svou práci zaujetí, taková, taková. Taková je rodina.